Dziękuję, do usłyszenia. V tu chvíli jsem si uvědomil, že to, co se už o 6 dní odehrávalo mezi oběma muži, je něco jako vzájemné svádění plné obdivu a nenávisti. Byl to tanec na život a na smrt, v němž oba partneři toužili po obdivu a uznání toho druhého. V rámci kampaně byl pro demokratický svět vynalezen i nový orwellovský pojem – humanitární bombardování. To si pro sebe nemůžeš psát, co chceš, nebo si číst, jaký chceš knížky. Můžeš, co chceš. Dokud proti tobě něco nepotřebuju. Něco. A tak říkám, ve mně už není žádná láska. V mém srdci je dnes už jen hněv. A chci, abyste byli rozhněvaní se mnou. Už toho mám dost. A chci, abyste i vy toho měli dost. Už mám dost toho chodit na pohřby černochů zavražděných bělochy. A už mám pokrk lidí v téhle zemi, kteří dovolují, aby se takové věci stávaly. Jaká jsou vaše práva, když jste černí? Kde je ta rovnoprávnost před zákonem? Co to zná svoboda a spravedlnost pro všechny? A proto říkám bílým, podívejte se do tváře tohoto mladého muže a uvidíte tvář černého muže. Ale když se podíváte na jeho prolitou krev, je rudá, stejná jako vaše.